want cop for this, I give you my documents. I'm not illegal. I don't need it. Ty, co se neptej, jak ty prodáváš. I smell weed. Do you have weed? Yeah, I have it. Yeah? How much? 1500. 5 grams. 60 euro, bro. Čau, já jsem Martin a s Patrikem, který je právě za kamerou, natáčíme v rámci projektu Vize o poličním prodeji drog v centru Prahy. V první epizodě jsme se vydali zjistit, jak se změnila situace od našeho rok starého natáčení. Naše počítání naháněčů do klubů, kteří jsou s prodejem drog často spojeni, bylo přerušeno ve chvíli, kdy na nás jeden z nich zaútočil a druhý nás začal obviňovat z rasismu. A přesně v tento okamžik budeme dnes pokračovat. You are doing the bad job. You are no racist need, person. No you need racist. To be no need to you be are racist. Racist. I'm not racist. You are racist. I'm not racist. You are racist. I'm not racist. If you want cop for this, I give you my documents. I'm not illegal. I don't need it. I pay my tax here. Good for you. Yeah, good I'm for me. I'm not saying. You are black. See, I'm your not friends, see your friends is recording. Yeah. But it's because black people because, you are doing because, that for. No, because there is the a conflict. You are doing the black thing, black job. Who sent you? Who sent you? You don't understand me. No, I understand. It's not you. About you are doing, racism. You are it's not about job. Black people. It's not about job. People. Yeah, it's all, a racist job. It's all about you are, crime. You are doing the racist job. It's all about this crime. Country is a tourist country. Yes, it yes. is. Yes. It is. Why are you recording the black people? Not Why? Only black people. You are recording all the black people. People. All people. No, not all people. All people. Not. That are doing not. This job. Not. Spousta naháněčů změnila svá stanoviště a také kromě známých lokalit, jakými jsou Václavské, Karlovo či Jungmanovo náměstí, můžete potkat i na Královské cestě směrem ke Karlovu mostu nebo naproti známému pražskému klubu Karlovy Lázně. I přes časté policejní akce se počet naháněčů do klubu za poslední roky nijak nezměnil. Ti, kteří z ulic zmizeli, totiž okamžitě nahradili jiní. Při našich nočních natáčeních jsme tak často naráželi na naháněče, kteří si kromě doporučování nočních klubů přivydělávali i prodejem drog. Zajímavostí je, že jak se dříve jejich klientela skládala většinou z účastníků z tech party, tak dnes si u nich drogy kupuje prakticky kdokoliv, jako například tyto turistky z Indie. Can I ask you what did you buy from this guy? Don't worry, we are not cops, we are filmmakers, so don't worry. Yeah. So yes. I just want to know, what did you buy? It was coke or? No, weed. Weed? Yeah. For how much? 200? 250? Yeah. Is it really weed or? Maybe, I don't know, we got yeah. some from the shop. No. Yeah, shop or yeah, weed. Yeah, yeah, of yeah, course. Yeah. No, yeah. we got some from the supermarket. Shop here. Yeah. Which was also, not, yeah. which was not. No, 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 it's yeah. because it's not legal yeah. here. It's yeah. only, oh, it's not legal? No, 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 it's not legal. Okay. A lot of people smoke here weed, but it's oh, not legal. Yeah, it yeah, legal yeah. yeah. To, že je u nás marihuana legální, si myslí spousta turistů. Důvodů je proto několik. Turisté totiž na každém kroku vidí všudy přítomné obrázky marihuany a výlohy lákající než ubalené jointy, které ale reálně žádný obsah THC nemají. A také dealery, nabízející jim každých pár metrů různé drogy. Další obchod, na který jsme narazili, měl podobný průběh. Naháněč si zájemce o drogu odvedl na místo bez kamer, aby zde na něj počkal, než se i se zbožím vrátí zpět. Jelikož jsme ale nebyli tak moc nenápadní, tak si nás zřejmě po chvíli všiml dealer, který se na místo již nevrátil, a také zákazník, který nás poznal a rozhodl se s námi podělit o své zkušenosti s nákupem drog od pouličních dealerů. Že občas jsou fakt jako, nevím, tak kolikrát jsem tady pětkrát prostě. A tak jsou občas jako extrémně vystresný. Jsou fakt, jako, že jsou postražitý, úplně nestrateční. Tak už jenom tu dálku, co jo, to takový, možná, no, vždycky, no, to je... Teďka vás tady ještě nechal. Jo, to bylo divný, to jsem stal poprvé takhle. To bylo jako mě podivný. Já jsem slíbil na akci, ale kolegy se, jestli jste z Čech. Děkuji si ten Čech. Já jim řeknu, že jo, pak řeknu, že nejsem policmen. Díky tomuto obchodu jsme získali důkaz o tom, že klienti nejsou pouze zahraniční turisté, ale i Češi. Dle naší vlastní zkušenosti víme, že když zákazník mluví česky, díleři jsou mnohem opatrnější, jelikož se bojí, že by se mohlo jednat o policistu v civilu. Důležité je také říci, že naháněči již zdaleka nejsou jen lidé z Afriky. V ulicích Prahy totiž nově stojí také Češi, Poláci, Albánci a Romové, kteří si prodejem drog nebo naháněním do klubu také přivydělávají. Vydali jsme se tedy zjistit nejen to, kde stojí, ale hlavně, co ve skutečnosti nabízí. I smell weed. Do you have weed? Yeah, I have it. Yeah? How much?
2 gram, 3 gram. Only one is possible? There's no one, bro. There's two, okay. How much? 1 gram, 300. Come on, bro. Okay. It's 2 grams? This 3, but it's okay, bro. So the price is like 4.2? What? The price will be like 4.2? Yeah. So how much? Where are you from? From Czech Republic, from Brno. Brno? Z Brna yeah. seš? Jo, ty umíš česky? Jo, tak to je super. Máš tam 2 gramy, víš co? Jo. Je to to, co hulím, víš co teďka, já jsem si z toho akorát ubalil brko. Jo. Tak já nevím, jestli... Jsem takový... Prosím takový... tě, jakoby schovej ten pytel, nebo mi ho vrát, nebo něco. Vím si to, jasný. Víš co, tady s tím mávat se. Jo, jasný, sorry. Já jsem někam potkal třeba někde ve Vršovicích, tak bych si to dal za 2 pade. No, z centru. Jo, jasný, přidáška. What? You have some... Is it outside? English, bro. Yeah, English. Yeah, we can talk about. Okay, how much? Tuto chvíli nás jeden ze skupiny poznal. Rychle pošeptal svému kolegovi do ucha, aby si dal pozor a žádné drogy nám neprodal. Only one. Tyto skupinky většinou stojí v dolní části Václavského náměstí, kde nenápadně pokřikují na kolemjdoucí a nabízí marihuanu. Nebo alespoň to, co za ní vydávají. Ve většině takových případů se totiž vůbec nejedná o konopí, ale pouze o konopný čaj nebo ovoněný pytlík s klasickou trávou či senem. Možná i to je důvod, proč zde noc co noc takto nápadně stojí, aniž by se báli policie. Ale kolem šapo růž, když se budete tam chodí třeba 2-3, který jako to prodávají, ale jinak tady ty... Jsi tady nějak vyznáš? No jasně, já tady taky dělám naháněč. Jo. Ale zdají s tím ten, jako, ten krystal, oni jsou, ani nevíží odkud přijedou, oni jsou hustý. Jo. Fakt frajeři. Jak dlouho to jedou tohle? Ty vole, to nevím jak dlouho, ale na YouTube, tam je 110 nebo 120, tam je já to jsem, napsáno. Já jsem na to koukal právě, no. Jsou dost dobrý. Jo. Jo. A ty jsi to viděl nějaký ty zátahy tady? Ne, právě, ale chtěl bych to vidět, no. Jako viděl jsem nějaký, že třeba na autě je prohledávané, tady už nic to, oni a hlavně vás znají, že jo, to je na piču. A oni to znají jako z těch videí, že jako? No jasný, ne. Jo, sledovali. Jo, já taky hned, to je jasný, já jsem vás tady viděl jednou, jak tady byl ten zátah. Já vím, že oni to buď zberou z huby. No. Ty to mají v puse, anebo nevím. Já je tam třeba vidím na Staromáku a oni nikoho neoslovují. Ty, co se neptají, tak ty prodávají. No. To je jasný, no. A každý, kdo tady bude schránit něco, nějaký fet, jakože koks, cizinec, okamžitě jdou, hned co vidějí, hned za ním jdou, i když je tu letáčka, tak se ho ptají. Jak jste viděli v dnešní epizodě, tak nakonec nám přece jen podařilo dostat se k novým informacím. To ale samozřejmě nestačí. Musíme se totiž dostat přímo k samotnému prodeji a proto v příštím díle již nevyrazíme do ulic sami, ale s menší pomocí. Pokud se vám tato epizoda líbila, tak budeme rádi, když kliknete na odběr, zvonek, palec nahoru a napíšete pod video komentář. A pokud byste nás chtěli podpořit, abychom mohli pokračovat v další podobné tvorbě, tak můžete jednoduše jakoukoliv částkou pomocí tohoto QR kódu.